Ahoj. Co tu mám z hrádky? Bro, jezdím a jdem šredit a video a čus, jdem na to. Tak pojď něco, kámo. Jo, jezdím. Tohle ty už natáčíš, ty až prdel, takže Já to mutnu, nevazí. dáme si nějaký warm-upy. No, warm-upy. Ty, spadla ti ta noha, děláš si srandu? Báro, pojď jenom zpátky, Dneska nedám nic. Kylovi. Jenom zpátky. Tam nic nejde vidět. Dneska to nejde, ale v Mike mám určitě něco dát, takže Ale jdem já na to. určitě něco dám. Pojď na to. Jdu za tebou, to je ten kostroj. Vypij. Telvip. Já otočku. Co? To bylo jak kousně, řekni. You are double. Ty vole. Hej, ty jsi dal ten bar double? Bar double? Nedal, jsem to dal na nohu. Já to viděl. Pojď. Pojď, ale jede. Double. Si děláš prdel. Poslední pokus na double whip od Mikke Sanka. Na sný flat, jak jinak? Zabiják. Hej, děláš si prdel. OK, tak to si zaslouží ještě pár pokusů, ne? Pojď, to dáš. Pojď. Hypujte. Pojď. Double. Dáš prdel. Kam se úplně zlomil. Jsou rány jak byla. Double. Poslední pokus a potom jdu zase něco zabít, takže... Ty vole, ale VTF. Ale na nohu. Ok, takže kada něco zabít. Já se pojď. taky zkusím ten na fletu, když ho nemám nic venku. Co? A tak to si teda nevyšlo. Počkej, já to otočím. Sundáme kapucu a jdem na to. Oh shit. Ale ty vole, Mika Senková to víš. Hele, Kam se dal na nohu, jsem mega happy. hej, jdu asi nějakou sekundku. Pojď Sárku. Moc mě nejde teda fejký, ale zkusíme. Co? Jsem dneska dával vždycky včera, co? Cože? Tile vype. Teď tak se na to necítím. Ale Bar. nějaký lair mě tam dejte, jo, protože já fakt nevím, kámo. Já bych mohl lernout ten double dneska. Hele, Bez grip tapeu. podle mě to jde. Jak má ty pekárek se syrovátkem. Hej, kámo, co Ve kdyby chvíli. zkusil tady toho? Čo? Tady toho? Tak to zrovna můžu zkoušet tady, ne? Tady toho. No právě. Škoda, že je bank obsazený, ale to nevadí. Tak na, pojď. OK, takže já teďka jdu zase Mika Senko. Tak už tam k tomu autu. OK, jedu. Kámo, pokud to odjede, to je magor úplně. OK, tak pojď. Všichni na to čekáme. Ole. Kámo to dám, kámo. Kámo, viděl jsi, jak to dopad, ty vole? Co? To dopad reálně takhle. Takhle to dopad, magor. Nebo takhle, vole, no já nevím. Já potom půjdu ten rotor, ty vole. Pojď. Dneska to odjede. Kámo, magor. Magor seš prostě. Matřici se všeho dobrého. Lidi, dejte odběr, pokud to dá. Pojď. Ty vole. Hej, ale ty... Kámo, vyskaz pro vás, vyskaz. Vyskaz.
Ty ale... Magor. Já zkusím tam něco hodit potom. Pojď to dáš. Ani nevím, co děláš, ale to je jedno. Co jdeš vůbec? Spadla mi nohu. Pojď něco. Da. Ty tam zkusej traktor. Jo, počkej, tak to počkej. Hej, ty vole. Oh shit. Takže... Dejte like, kámo, tohle jestli dá, tak to je pičovina. Auli. No volí koleso. No to chceme vidět. Nevadí. Aha. Ale... Tak říkám. Tak jdem tam za poslední pokus. Zkusím double. Double whip? Double whip? Tak pojď. Nevadí. Hej. Mám teďka něco já? Yes, potom bych šel zase na ten ven. OK, Co tak jsme no. ještě netočili. Tak jdem. OK. Tak jdeme, jo, rovnou. Pojď ještě ten, ne? Pojď ještě ten double whip, ne? Pojď brave flip tady. To zlomíš. Jo, buttercup whip na flat. Tak pojď. Dělej. Jo. Pojď. Kámo! Jak to dopad? Já to je sranda. Pokud ty dáš ten double, tak já dám rotor, vole. Jestli to dá, tak musíte dát vlajka a Kámo, jinak close. Dáš. Dělej, pojď ten double, dělej, pojď. Ole. Ty vole, nevadí. Jdem k tomu bangu, ale dneska to tady odjede. Začíná nám pršet hoší. Nevadí. Musíme to rychle udělat. Menší střih? Tady byl menší střih, jestli to dá on, tak to dám ten double. What? Co? Na nohu? Ty vole, Drbetí? Počkej, dá to? Jo. Jo. Prej to dáš. Chtěl bych to dát. Dejte mu follow a like. A odběr. Pojď. Co? Co já mají, to musí odjet ten double. Kámo, poslední dobou jsme venku a natáčíme poslední dobou víc videí z venku, takže to chce like a odběr. To jo. Házejte tam ty lajky. A jestli to dá, tak dejte follow a like. To mají dát dál, no. Mějte se na něj. Já to nedám. Kámo. Ty vole. Jdem, teď jdu já. Je to close, teďka je Mikasenko, hej, musí to odjet. Když A já to dám taky. já, když to dáš ty. Kámo, jestli to dáš na první, tak se zabiju. Jo, dobře. Všichni bereme, Majku. Pokud to dáš na první, tak se zabije. Dobrý, foukaj. Posuď se dál. Pojď. Budu jak profesionální fotograf. Dělej. Ole. Prostě zasranej. Děláš. Kámo, jinak byl. Neříkej mu to. Zase šeret. To je mobil. To si děláš, prdel. Co? Hej, co? Kámo. Yes. Tak dáme a pánové, teďka to mám odjet, jo, správný čas. Kámo, co to... Oh, shit. Kámo, to byla clean. To bylo clean. Tak se zabiju. Berete? To chce like a odběr, hoši. Jo, berem. To chce like.
Holy shit. Já jsem se tady s tím kámo rok srál, než to dám. A teď jsem to tady dal. Během videa. Tak pojď. No. Jsem to dal na druhý, že? Dá to? Jo, věřím. Nebo na třetí? Nebo na třetí, ne? Jo. Do třetice. Jo, dobré. Ne. No way. Jo, to padne. To padne, hej, to dáš kam. Pojď si. Jo, kámo, věřím. Pojď si. Ne. Šel? A kámo, kolik vás tady je? Jste se přemnožili. Ty máš 135. Jdeš to? Hej, jdeš to odjet? Auto. Auto. A jede sem. Já ho znám, to je můj učitel ze školky. Uhni. Tak pojď. Pojď si. No, jak tam točí ty bárka. Pojď. Dobrý, to nejde sem, to vím. To vím. Já tady budu stát, fajn. Ne, dobrý, já to vím. Který dva, tak no, ten je lehčí double whip než rotor. Kámo, ne. Hoši, my si tady sedneme na zem. No, ne na zem, na skútu. Dobré, tak takhle. Ne. Ach jo. Jiný šred. Tady chalkuju, kámo, na zemi, než to odjede. Pojď. Kam ti, co, jak ti odjela? Hej, ne. Jsou šízy, kámo. Moje šůzy nejsou moc šůzy. Já budu hlákat, když to dám ty vole. Já jsem sice nehulákal, ale byl jsem happy. Ty vole. Kdybych tam otočil ten fucking pár. Co to mrže? Kámo, líďák, nej. Pojď si. Pojď. Kámo, ten rotor. Dej jméno otce i Majka i Jirky. Čau. Co děláš? Natáčím Jiřina. Pojď. Ne, kámo, už. Ach jo. Pojď taky vám. Ale nebudu jezdit. Jen budu čistě má dostat. Jo, no. Pojď. Davide! Teď budem psát dlouho. Hej, takže David to posral. Jo, jako kebabé. No, brýčko s jednou rukou. Pojď si. Ne. Dá to, hej, David, zkus. Hej, Nikolasi, pojď sem. Pojďte sem oba dva jdi. Počkej, ještě nevím. Hej, myslíš, že to dá? Co? Dá to teďka, Jirka? Yes, sir. Jo, dá to? Podle mě, jo. A podle mě, teda co? Klasický Mike. Jak bachnická. Prej bacha děcka.
si myslíš? No, fake si, teda co? Tak dělej. Pojď. Are you sure about that? Víš co, já budu ten double flat. Jo, okej. Teďka si dám přestávku a potom to odjedu. Teďka si dám hrozně malý air, ale... Dobrý flip na fletu, cože? A nedám double do flatu, co to je? Dělej. Co on dělá blíčko? Ty vole. Teďka se s málem sejmu. Co on dělá blíčko? Ne. Dělej. To dá. Triple flat, jo, tyhle. Dělej. Dávej. Jdem tam. Je dobrá, že jsi velkou ruku? No, asi. Kam až jedeš, vole? Kam asi jel, vole? Jdu na hny, pičo. Dělej. American Dream. Tak dropuj. Zlomíš úplně. Dělej. Pojď. Hej, kámo, pokud dá ten debil na fletu a já ne ten raptor, tak se asi postaru. Pojď. Ne. Já se tam rozsekal. Davide, záchranka, ty vole. Co? To dvakrát po sobě double na nohu. Dělej. Davaj. Nevadí. Co? Vybar fletu, co? Magor? Musíš, no takové, jak chceš, víš. To byl rotor, ne, vole? Jak zkušit ten manuál, ne? Bílý. Lidíčko, no. Já nevím, jestli to byl rotor nebo ten, ty vole. To je hrozně těžko se to odhaduje, ty vole. Kamko, já si myslím, že... Kubina. Ono je to hrozně těžký, že vole, ten rotor je úplně stejný, vole, skoro. To by byl rotor. Nejdeš, jo, teda. Víš co, počkej. Něco trajnu. Teď už asi víš, co to je. Jo, frontbury, jasný, vole, na fletu. Na první pokus, viď? Jsi dobrý frér. Jo, to jsi úplně dál, hej. Jsi úplně zlomal. Pojď zas to odjet. No, jasněčka. Ono těžký tam udržet to báro. Já si tady mezi tím sednu. A tady sedni. Co zkoušíš? Rotor. To je protočit řiditka a desku na stejno. Takhle prostě. Naučil jsem se jezdit na zadní. To je výlí. Pojď, ukaž. Já? Ne, já, vole. Jel ty. Dobrý? Máme normálně. Dávaj fajn. Bych má v pytli kolo, no. Jdem na to. No tak to si zabil. Já se přesunu dozadu na bank. Jak to tady? Jo. To je tak malý, vole. Kámo, kdyby tam nebyly ty auta. To no. Hej, kámo, čekej. To ti nepojede. Jako Rádko? Tady jsem zkoušel double flat.
Poprvé. Já jdu tady banger filtrku. Tak ne. Víš co? Jdeš něco ty? Tak mi to tak na. Tak jdem. Jdem ten double flat. Ok, no tak já pak půjdu zase ty vole ten rotor. Co, tak blízko? No, kdybych měl kratší desku, tak to dám. Magor. Kdybych měl kratší desku. Tam jsem se přiznal, ty vole. Co? Sám jsem se přiznal, vole. No ale on má small phobie, vole. To je strach z malých desek. To zlomil. To byla rána jak zděla. Mika Senko nám to neumí. Já to dám na nohu. Čekej, vole, co to je? Dobrý. Já si zlomím kolečko, bro. No tak pokud jo, tak tě zabiju. Takže Zlomil. počkej, něco bych chtěla zkusit. New learn. Pověz nám, Miller. Bobby, něco ti řeknu. Bar opor na flatu. Co? Bar opor na flatu. Okay, zkusím barvit. Zkusím barvit na platu. OK. No musíš ty vole. My tam otočíme to báro. Ne. Tak ten rotor. Čekaj, já... Full whip. Jo, OK. Já pak taky chci zkusit bar... Ne, bar whip na flatu. Wait, what? No to bude dneska new learn. Tak čekej, vole. Já se jenom chci zkusit to bar whip. Takže se na to vrhem. A to musíš mít výšku. Dobrý? Jo? To jde? Mhm. Tak čekej, já půjdu odsaď tam. Odsaď tam, ještě tam. NPC. Pojď. Čekej. No z toho uděláš kamero full whip. Já jak jsem zvyklý dělat toto. Jdeš na Já to jdu vodet. A co? Full whip. Jak prdel. Ty to nedáš ani z toho, vole, ne? V bangu to nedáš. V bangu to nedáš, ne? Full whip. Z bangu. Tam mě to kope. Tam mě to klope. Dělej. OK. Tamhle máme. Jdem do shopu? Jo. Jdem pro to parku. To je tarku si až prdel. Tak čekaj, já ještě předtím zkusím ten. Hej, Majku, pojď sem. Ještě předtím zkusím ten, vole, rotor. Pojď za chvilku zavíraj. No já mám jeden pokus. Konzum. Bude se ještě do konzu. Já mám sporthalku. No tak to je ono. My opikáme, co? Jo. Já jdu napřed. Damn. Damn, bro. Fake syrovátko. Teda co? Co? Ne, Davide, počkej tady. Jo! Já ti nic nekoupím. Jo,
on ti nic nekopí. Takže je to zbytečný. Já doufám, že to nemám nikde sneplý. Protože já kouřím veselý cigára, nedělá si to. Hochu, ne. Já kouřím sladkosti. Teda, kouřím sladkosti, ale... Dobrý kačku. Kam jdeš? Hej, mám sneplý kolečko. Hej, mám sneplý kolečko. Jo. Co? Jo, pojď. Nebo si hlídá skuty. Ne? Kávo. To je svek. No ale to je jenom takhle. Já jsem myslela, že to je úplně celý, hej? No ne, to je... Vlastně to skoro tohle celý, že jo? Jo. Hej kámo, tak to jsem self-made businessman. Já vám prosím, ale já Kámo, menší a už jedeme sérku hnedka. Ale jsem se rozjebal. Já se tady zabrzdím a tady budu čekat. Wow. Jo, jsem... Co? Dobrý zakončení videa. Asi. OK. Okay, takže pro pokračování hoďte tady like, odběr se zvonečkem. A kolik mají dát lajků? Hej, dejte 7 lajků. 7 lajků. OK, 7 lajků je 7 šťastný číslo, takže OK, zdarec.